Dobrý den, vítejte na webináři projektu SIPO, realizovaném Národním pedagogickým institutem České republiky, který budeme věnovat aktuálnímu tématu návratu dětí do škol. Situaci, kterou všichni jednoduše očekáváme, a přesto je situací, která je mnohem nestandardní, přináší určitá úskalí a staví školu do nových podmínek. A právě nad těmito tématy se dnes setkáváme s paní ředitelkou magistrou Gizelou Kosteleckou, ředitelkou základní školy Staňkova v Pardubicích. Zároveň je Gizela Kostelecká odbornou grantkou projektu SIPO, kde formuje obsah aktivity začínající učitel. Já za sebe jsem moc rád, že se skoro jedno desetiletí s Gizelou známe a vnímám ji jako člověka, profesionála, který na věci kolem sebe pohlíží konstruktivním a jako pedagog konstruktivistickým pohledem a v tomto duchu vede a formuje svoji školu, tým pedagogů a žáků. Zároveň věřím, že touto optikou bude Gizela nahlížet na témata, která nyní otevíráme. Moje jméno je Daniel Jirata a budu setkání moderovat. Gizelo, role ředitelky je pravděpodobně více rolová a možná více úrovňová. Pokud to připustíme, z jaké role nahlížíš na dnešní téma návratu dětí do školy? Která role tvůj pohled na téma ovlivňuje? Určitě to nejvíc ovlivňuje ta manažerská pozice, protože jestli něco především leží jako na mých bedrech a určitě to tak máme možná nepsanými pravidly a intuitivně i rozdělené v rámci širokého vedení školy, tak je to právě to prostudovat si veškerá ta mimořádná opatření a manuály. A možná bych k tomu ještě dodala i ta role, ale ono to s tím managementem souvisí, ta otázka jako právní, protože jsem člověk, který se v těch právních tématech nejvíce na škole orientuje, takže do toho zakomponovat i tuto oblast, tak ta je, tu mám také na starosti. A já sice vím, že jsi se, Dane, ptal na tu roli toho ředitele, ale já jsem současně dost jako intenzivně prožívala i roli učitele, protože jsem si zcela záměrně na online výuku nastavila i veškeré hodiny, které učím i prezenčně, a to proto, že jsem chtěla být právě v kontaktu s dětmi online. Neříkám, že to nebylo náročné a někdy se to třeba stihnout nedalo, že jsem některé hodiny musela odvolat, ale chci tady mluvit o tom, že pro mě bylo velmi důležité vnímat takovej každodenní jako život toho dítěte, jak on se vyrovnává s tím, když tu online výuku má takto každý den, když se nevidí se svými spolužáky, když paní učitelku vidí jenom takto jako přes monitor. Taky mě zajímalo, i jak budou reagovat na mě vlastně jiným způsobem než ve třídě, kde ten osobní kontakt chybí. Stávalo se, že jsme občas i změnili rozvrh, takže jsem měla hodinu v jedné třídě jako první a pak třeba až tu poslední, tak jsem mohla i pro zase pozici toho ředitele dostávat zpětnou vazbu, jestli ty děti v rámci online výuky nepřitěžujeme, jestli těch hodin pak třeba kolem poledne už není moc. Moc krát ti děkuju za to potvrzení toho víceúrovňového vnímání v roli ředitelky školy. Rád bych se tě zeptal, jak celkově vnímáš návrat dětí do školy z pohledu právě vedení školy, a co ti běželo a nyní možná běží hlavou? Určitě, kdybych to měla říct jenom jedním slovem, tak to první je rozhodně pozitivně. Na to jsme se těšili úplně všichni. Já, kolegové, učitelé, provozní zaměstnanci, no a děti, ty jako rozhodně. Pro mě bylo perfektní, když i děcka jako ze šesté třídy, což už beru, tam už jako je to dost postavené, pokud to dítě do té školy až tolik nemusí,
tak věřím, že budou nadšený, když můžou chvíli zůstat doma, ale i oni dávali teď od toho ledna února už velmi, velmi hlasitě najevo, že už se jim to nelíbí a chtějí se vrátit zpátky, tak to bylo pro mě opravdu, opravdu i milé to poslouchat. A takže jo, takže pozitivní každopádně a řekla bych, že když je tam pro mě, nebo aspoň já to tak vnímám, že když tam mám především nastavené to pozitivno, tak potom už jakákoliv úskalí a ty organizační záležitosti beru já a můžu mluvit i za celé vedení jako školy a potažmo potom i kolegové, tak bereme jako určitou výzvu, protože když se těším, aby se něco jako dělo a aby se to podařilo, tak proto něco udělám a pak mi nevadí, že to takzvaně v úvozovkách bolí. Výzva je určitě takovým dobrým nastavením pro změnu, ale přesto, když se podíváme na to, jak náročné a čím konkrétně byla spojená příprava s návratem dětí do školy, co tě napadá? Mm-hmm. V prvé řadě to, že nejdřív byly Velikonoce, takže svým způsobem jako pěkné volno. Pak najednou jsme tedy přišli do školy, věděli jsme, že se od dalšího týdne ten návrat už bude realizovat. A to první, co tam bylo v to úterý, tak se nás už x institucí začalo ptát, tedy jak to bude nastavené, které ročníky přijdou. Ovoce do škol po nás dokonce chtělo, kolik jako kusů mají poslat do školy. A pro mě úsměvné, až trošku sarkasticky tedy bylo to, že vlastně v úterý my jsme ještě neměli vůbec žádné informace. Takže jsme odpovídali, musíte vyčkat. Tak nejenom rodičům, svým kolegům, ale i těm ostatním veřejným institucím nebo těm organizacím, které pomáhají ten chod školy zajišťovat. A pak to bylo hodně o hektičnosti, protože jsme se dostali k manuálům a k mimořádným opatřením až ve středu odpoledne. A asi se to dalo očekávat díky tomu, že jednání vlády bylo v úterý. Nicméně ten život školy běží, nemůžu svoji agendu jako běžnou odložit, tak k studování materiálu. A ono opravdu to bylo tentokrát velmi, velmi rozsáhlé. Na jednu stranu bych teď s odstupem času jako řekla, že díky za to, že manuály jsou tak poctivé a rozsáhlé, protože se k ním vracíme, když řešíme nějaký organizační zádrhel, ale v tu chvíli, když jsem věděla, že od pondělí to musí být všechno nachystané, tak to samozřejmě působilo na tu psychiku. Ale vrátím se k tomu. Chtěli jsme, aby se děti vrátily, to pro nás bylo to pozitivní, takže tam byl takovým tím motorem a tou energií právě bylo to, chceme to, tak to prostě překonáme, dobře, tak se do toho dá x hodin jako v noci, nastuduje se to, rychle se svolají porady na čtvrtek, což mi třeba v našem případě bylo, že celé dopoledne jsme měli právě poradu vedení školy a připravovalo se to organizačně až do všech podrobností, protože my jsme dost zvyklé to vzít jako z pozice učitele, takže když přijde učitel, co bude vše potřebovat, když přijde dítě zase, na co tam nesmíme zapomenout, na co nesmíme zapomenout, pokud přijde dítě s rodičem, na co nesmíme zapomenout, když přijde, protože ano, ty různé jako signály tam byly, když přijde rodič, který prostě nebude souhlasit s testováním, nebude souhlasit s rouškou. Takže proto i to bylo toto náročné, ale podařilo se to a ve 2 hodiny, kdy jsme měli poradu už pak s lidmi, které opravdu měly nastoupit do toho dění od 12.4., tak už jsme řešili spíš takové praktické věci, které napadaly jako učitelé, asistenty, paní vychovatelky a třeba i provozní zaměstnance. Takže nakonec jako bylo výborný vidět ve čtvrtek, že to máme připravené, že tu informaci můžeme předat i rodičům. A pátek jsme měli právě na to, na tu otevřenou komunikaci s rodiči, když něco nepochopí, byli jsme připraveni právě i na tu dobu toho, pokud tedy rodič bude proti
testování a proti rouškám, tak mít na něj dostatek času, abychom mu nabídli řešení. A musím říct za sebe, že se tohle určitě vyplatilo. Že ten pátek jsme měli prostor právě na ty rodiče, tak bylo velmi dobré pro klidný nástup toho 12.4. Když bych se zeptal teď trochu možná fotbalově, co bylo podle tebe takovým tím výkopem návratu dětí do školy? Kde jste to odstartovali? No, tak když budu přemýšlet teď, tak vlastně veškerá ta organizace, co probíhala ve škole, tak to bylo jakoby pod pokličkou. To bylo to naše, co jsme připravovali. Takže ten oficiální výkop, kdy to vlastně šlo jako ven do éteru mezi ty aktéry, to znamená děti a rodiče, byla ta zpráva přes bakaláře elektronickou žákovskou směrem k rodičům a ta se stala v noci. Tak logicky, stejně jako já, tak i rodiče jsou sovy, takže jsem vnímala, že už to tam někdo i pročítá. A bylo to pro mě takové jako příjemné, že i v noci jsem viděla, že na to jako nejsem sama. Že i tam na té druhé straně někdo je, kdo na tu informaci jako čeká. A zase zpát obráceně jsem velmi kvitovala určitou jako trpělivost těch rodičů, že nás nikdo neatakoval ve středu a ve čtvrtek. To opravdu spíš bylo, jak říkám, ovoce do škol, kancelářské potřeby, prostě spíš pro ten provoz. Ale rodiče opravdu jako trpělivě vyčkávali. Faktem taky je, že jsem to možná podpořila i tím, že v úterý jsem jim napsala, že očekáváme teda teď v nejbližších chvílích jako právě ty manuály a mimořádná opatření jak od ministerstva školství, tak zdravotnictví a ať vyčkají, že prostě se pokusíme, aby v ten čtvrtek u nich ta informace byla. Takže je možné, že i tohle tomu pomohlo. A snažili jsme se ty informace zase podat tak, ano, oni jsou rozsáhlejší, ale jsou podané tak, aby si tam ten rodič našel, co potřebuje, kam má dojít, protože to byly, nebo jsou to děti prvního stupně a my jsme i nabídli jako škola, že na to testování můžou přijít rodiče prvního až pátého ročníku, neomezovali jsme to, jak to třeba bylo v bakaláři pro první až třetí ročník, tak aby prostě rodič a dítě vědělo, kam má přijít, aby tady neobíhalo, nekorzovalo kolem školy, v kolik hodin, co ho tam bude čekat. Zcela záměrně jsme poslali i video, které se týkalo toho typu testu, protože za sebe mohu říci, že pokud jsem pročítala ten návod, jak s tím testem pracovat, tak to pro mě bylo až jako opravdu až psychicky náročné. Jsem říkala, tohle přece s dětmi nemůžeme vůbec realizovat. Pak něco jiného už bylo, když jsem se podívala na to video. Říkám, aha, odborné termíny mi zmizely, vidím, jak dítě prostě pracuje s tím testem a vidím, že to není nic náročného. A nakonec, když jsme si to i vyzkoušeli se skupinou lidí, která tam konala dohled nad tím testováním a vyzkoušeli jsme si to sami na sebe, tak ty obavy už se naprosto jako rozptýlily. Takže i to jsme chtěli těm rodičům toto dát, aby to jako vnímali, že to opravdu není náročné, že tam nebude nikdo to dítě do ničeho nutit a pokud ten rodič mu bude i oporou, ať mu pomůže s testováním, anebo jenom oporou jako psychickou, tak tím to určitě ještě jako ty obavy pomůže rozptýlit o to intenzivněji. Takže ať má tu informaci ten rodič naprosto plnou od toho počátku, způsobu vzdělávání, jak bude nastavená školní družina, stravování, aby dostal jako veškeré informace. A pak teda, jak jsem říkala, tak ještě s tím pátkem jsme byli prostě otevřeni a připraveni té komunikaci a dolaďovat.
doladěvat ty poslední přípravy. To bych chtěl moc ocenit, protože nastavit se a načasovat všechny ty kroky tak, aby vznikl pátek, ještě prostor na to, na dotazy rodičů a doladění všech těch věcí mi přijde opravdu výborné. Ty jsi před chviličkou už zmínila testování dětí. Děti se nově testují. Co bys tomu ještě chtěla dodat? Jak se vám daří vypořádat se s tímto úkolem? No, máme za sebou, když je čtvrtek, tak máme za sebou vlastně už čtyři dny testování. To víš, že ten první den jsme měli obavy všichni. Co jsem velmi ocenila, bylo to, že jsme vůbec jako ještě v té době, než se spustil ten první den, než se děti vrátily do školy, tak jsme vůbec jako přemýšleli o tom, kdo by měl být u toho testování. A pro mě bylo skvělé, že tam byl určitý návrh od kolegů, abychom třídní učitelé nechali mimo tento dohled, aby se prostě mohli věnovat dětem. Můžou jim u toho testování samozřejmě pomoct, být jim tam oporou taky, ale především jsme je nechali, aby se s těmi dětmi sešli před tou školou, popovídali si, pozdravili se s rodiči, aby prostě tohleto neměli na bedre. A požádala jsem své kolegy, které neučili, takže třeba kolegy z druhého stupně, všechny asistentky pedagoga, požádali jsme i provozní zaměstnance a všichni do toho opravdu jako dobrovolně šli. A s tím, že ano, je to potřeba, tak prostě nikdo tam neměl nějakou jakoby zábranu, že on se toho prostě jako účastnit rozhodně nebude. A když tam byla zábrana, tak spíš jenom proto, jestli to jako zvládne po té stránce jako profesionální, spíš takto. Ale když jsme si jasně řekli, že je to opravdu dohled, že je to jenom o tom, že dětem budeme vysvětlovat stejně jako učitel, což bych řekla, že když jsem to i viděla v pátek, kdy jsme se na to připravovali před tím návratem, tak jsme to pojali opravdu jako ten učitel. Takže tady mám ten test, tady mám tu štětičku do nosu, takhle to rozdělám, takhle to použiju. Vyzkoušeli jsme to, že někdo byl v roli toho moderátora, někdo z nás byl v roli toho dítěte a tím, že jsme si to takto jako vyzkoušeli, tak jsme také nabili ten super pocit toho jistého bezpečí, že když my budeme v klidu, tak o to více podpoříme jako ten klid a rozptýlíme ty obavy těch dětí, ale i těch rodičů v tu chvíli. I když věřím, že se to nedá úplně na 100%, to je jako jednoznačné. Takže tohle v tom hodně pomohlo. Děkuju. Z tvých slov vnímám, že i děti tento úkol zvládají a zvládají dobře. Že tam není žádný problém. Já jsem velmi kvitovala, že z prvňáčky přišly podle mého názoru, tak nevnímala jsem to všechno, nebyla jsem tam po celou dobu, ale prostě řekla bych, že prostě přišli všichni rodiče a ten první den jim pomohli. Tak to pro ty děti taky bylo určitě jako skvělé. A oni, když si to jako poprvé vyzkoušeli, tak ten čtvrtek už tam těch rodičů bylo i méně. Už bylo vidět i na těch dětech, že do té školy jdou jako jinak. Ono ten pondělek pro ně byl náročný i z toho důvodu, že sice prvňáčkové třeba nám chodili, že jo, do školy první, druhý ročník, ale přece jenom doma byli velmi dlouho. Takže oni šli do školy po dlouhé době, kdy se neviděli se spolužáky, neviděli se s paní učitelkou, dlouho neviděli školu. Takže už jenom to toho prvňáčka jako vede k tomu, jaké to bude, že jo, prostě přemýšlí. A ještě my mu tam přidáme to něco nového, to testování. No. Takže proto jsme se i snažili, aby to pro to dítě jako bylo zvládnutelné. A každý další den testování už probíhal jakoby mnohem jednodušeji a třeba dneska ráno jsem to vnímala jako určitou už samozřejmost, která k tomu návratu do těch škol patří.
pořád to zůstane nějakým způsobem jako nepříjemné, pořád tam určitě zůstávají i ty obavy, co když budu pozitivní, co se jako bude dít dál, ale už to není takové jako ten první den. Rozumím. Ty jsi v úvodu zmiňovala jako klíčovou komunikaci. Když se teď na to téma komunikace podíváme a specificky zacílíme na komunikaci v týmu pedagogů, jak jste návrat dětí do školy komunikovali v týmu pedagogů? No zase jedním slovem velmi rychle a proto efektivně. S kolegy jsme komunikovali už před těmi Velikonocemi, protože se dalo předpokládat, že ten návrat bude. Výborné bylo, že jsem bez toho, aniž by jsme ze své pozice jako ředitela, aniž bych dávala nějaké nařízení, tak jsem dostávala zpětnou vazbu od třídních učitelů, že s dětmi o tom návratu na online hodinách mluví, že prostě pro ně je důležitější třeba upozadnit hodinu matematiky, českého jazyka, ale mluvit o tom návratu, co se dětem honí hlavou, co potřebují si vykomunikovat takhle na dálku. Dokonce někteří z nich mluvili s dětmi o testech, někteří i využili to video, že to dětem jako i ukázali, takže i tady udělali maximum pro to, aby s těmi dětmi komunikovali. Ano, nemůžu mluvit úplně za všechny, mám to střípky takhle od jednotlivých třídních učitelů, ale tahle ta snaha jako připravit ty děti tam určitě byla. A pak to, co jsem říkala rychle, tak jakmile jsme měli informace, jakmile jsme to organizačně připravili, tak pak už je to o online poradě, o tom sdělovat ty jednotlivé kroky a pokud ten kolega z druhé strany jako vnímá, že něčemu nerozumí, tak se prostě ptát. Já tvrdím, že tady je vždy velmi důležité, že to, že se ptám, neznamená, že jsem člověk, který to nepochopil, že to je něco méně cenného, ale naopak, protože každá otázka, což se nám i stalo, pamatuji si, nevybavuji si konkrétně téma, ale pamatuji si, že tam padla jedna otázka, kdy jsme říkali z vedení, no a jo, na tohle jsme úplně zapomněli. Takže to doptávat se znamená, že vlastně to rozšiřujeme a o to lépe o tom tématu jakoby více o něm přemýšlíme, tím pádem jsme na něj i lépe potom připraveni. Ještě bych k tomu třeba i dodala to, že kolegové, kteří měli na starosti právě dohled nad tím testováním, tak ti třeba naopak preferovali vůbec ne online setkání, ale prostě už konečně se sejít jako společně. Takže pro nás bylo i pozitivní i to, byť se setkáváme u tématu, které pro nás bylo naprosto nové, ale měli jsme tu potřebu se sejít, jako vidět se v uvozovkách, jako by se ošahat slovně, navnímat se a to zase pomohlo k tomu, že to pondělí pak bylo mnohem jako lepší. Ty jsi teď zmínila komunikaci pedagogů s žáky, co by přípravu na návrat do školy. A když bych se tě zeptal teď na komunikaci pedagogů žáky školy v době toho návratu, jak to vypadalo, jak jste to nastavili? Tak první komunikace byla právě před tou školou, že se třídní učitelé sešli s dětmi před školou, tam se pozdravili, přivítali, promluvili i s rodiči. Tam jsem viděla, když jsem to pozorovala já jako zpovzdálí, tak teda musím jako říci, že tam mi to připadalo, jako když přijdou děti a mají odjet na výlet. Mají sebou ty tašky, baťušky, teď tam jsou ti rodiče, teď se tam řeší takové ty organizační jako věci. Takže to bylo první. No potom by mělo určitě přijít tedy to, že se přesunou do třídy a budou si tak jako přivítaj se v rámci komunitního kruhu, nebo tak, jak je každý ten třídní učitel jako zvyklý, ale tady bohužel přišel ten předěl toho testování. My jsme zvolili testování mimo třídy,
Už také proto, aby tu třídu měly ty děti opravdu spojené už s tím bezpečím, s tím jenom třídním kolektivem a paní učitelkou. Aby to testování tam do toho jako negativně zasahovalo. Mohli jsme si to dovolit, protože těch dětí tady je méně a prostory jsou tím pádem volné, ale dokonce jsme udělali to tak, že my máme opravdu oddělené testování, takže máme takzvanou špinavou zónu jako v tělocvičnách a tam odtud se potom přechází do té čisté, takzvané čisté zóny. Takže tím to bylo předělené, no ale pak už to bylo na třídním učiteli, jak si sám postaví tu hodinu, protože jsme i záměrně vypli zvonění, takže se tady vůbec nedodržuje. Zaprvé i z toho hygienického hlediska, kdy se má často větrat a děti taky potřebují častější jakoby relax a protáhnutí se, takže se nezvoní, je na učiteli, jak toto nastaví, jestli se dá 45 minutovku, 60 nebo 30 minutovku, to je vyloženě na něm, jak si i postaví hodiny, když vidí, že je unavený a venku je hezky, tak prostě ten český jazyk stráví venku anebo si ty hodiny jako přehodí. Takže i to v tom je, já bych řekla, že tady byla velká svoboda právě směrem k tomu třídnímu učiteli, protože mluvíme o prvním stupni a ti ostatní vyučující tam zasahují minimálně, velká svoboda jako v tom, aby se to s tou svojí třídou, kterou dlouho neviděl, nastavil po svém. To si myslím, tím, že jsem i vystudovaný elementarista, tak si myslím, že tohle je jako velmi důležité, aby tam ten učitel měl prostor nejenom pro to učení, ale právě pro tu komunitu, pro tu skupinu těch svých dětí, za prvé skupinu a to tmelení, ale i tu možnost věnovat se jakoby jednotlivcům, protože tam může mít zakřiknuté dítě, které jde třeba s nějakým handicapem po té dlouhé době, myslím, mohlo se stát něco v rodině nebo jde po nemoci a podobně. Takže aby ten učitel tam měl ten svůj prostor se mu věnovat. V tom bych řekla, že je tam ta rotační výuka, že přinesla výhodu tím, že nás je tady málo, protože je to velká škola, přes 700 dětí, tak ta rotace a tím, že se vrátil jenom první stupeň, tak přinesla jako jistou výhodu pro tohleto, že je to takové poklidnější. Samozřejmě to nese i své nevýhody, ale teď jsem tam našla tu výhodu zrovna. Děkuji za ten pohled. Já teď přemýšlím o takové skupině témat, která možná byla vygenerovaná výukou na dálku a možná některými obavami s tím, co s dětmi po návratu, jak se podívat na děti, které měly to zapojení do výuky velmi sporadické, jak nastavit třeba spolupráci s rodiči u těchto dětí. Když to teď spojím dohromady do otázky, co tě jako napadá k tématům potřeby adaptovat děti po jejich návratu do školy, specifický přístup k dětem, které se méně zapojovaly do výuky na dálku, potřeba v tomto směru komunikovat s rodiči. Co ti tam rezonuje? Nějak jste to řešili, otevírali, něco jiného? Třeba tady v tom případě bych jako řekla, že jako nějak centrálně a cíleně jsme to neřešili. A shodou okolností se nám tedy i opravdu jako stalo, že do určité nepříjemnosti v tomto ohledu jsme se dostali. Nicméně si myslím, že je vždycky jako dobré, že pokud se ta situace opravdu stane, tak je fajn, když si ji jakoby vyříkáme a odrazíme se s ní a pracujeme s ní. Takže ano, všichni jsme měli k dispozici manuál týkající se té pedagogické jako oblasti návratu, ale já jsem třeba přišla díky této situaci, kterou bych jako ředitel školy spíše ráda neviděla, ale ona prostě přišla, ale díky ní jsem zjistila, že ta distanční výuka nám prostě přinesla jisté věci, naprosto jako diametrálně jiné, o kterých jsme při prezenční výuce nebyli vůbec jako zvyklí přemýšlet.
A tato situace, kterou jako, o které chci mluvit, tak vlastně přinesla to, že tím, jak celou dobu teď se nám střídá prezenční a distanční výuka, tak učitel vlastně to bere tak, že se pořád učíme. Že se pořád vlastně učíme. On se vidí s těmi dětmi, on se vidí, jakoby, ano, on se s nimi vidí přes obrazovku, ale vidí se s nimi. Takže se prostě jakoby pořád učí. Ano, dobře, tak v rámci online výuky, prima děti, tak tohle jsme teďka probírali, je z toho třeba nějaký úkol, nějaký zadání, tak na to nezapomeňte a prostě příští týden na tom budeme pracovat. A teď najednou do toho příštího týdne takhle přišel obrovský předěl toho, že ten další týden díky návratu do školy vypadá úplně jinak, protože ten učitel nemohl v té době toho týdne předchozího online výuky úplně na 100% vědět, jestli to opravdu tak bude. A počítal tedy s tím, že se s těmi dětmi třeba uvidí online, ale třeba i prezenčně. A řekla bych, že některým z nás úplně jako ne na 100% jako došlo to, že najednou v tom týdnu, kdy se ty děti vrátí, musíme pohlížet na tu hodinu, na tu výuku úplně jinak. A díky tomu se nám stala opravdu jako situace, kterou ano, jsem jako ředitelka neviděla ráda jako v tom, že bohužel se tam více přidalo jakoby hodnotících činností. Jo? Já si myslím, že podle mého názoru to adaptační období by mělo být jako minimálně týden a mělo by to být doba jistého jako hájení těch dětí a podle mého názoru tam prostě hodnocení jako klasifikace jako nepatří, ale pochopila jsem, že tady tím důvodem bylo spíše něco jiného, to neuvědomění si té situace. A velmi rychle jsme se nastavili právě dneska na to, že vezmeme preventisty na první stupeň, na druhý stupeň, pobavíme se o tom a pomůžeme připravit třídním učitelům různé adaptační aktivity i na další období. A především, aby jsme se toho vyvarovali, tak připravíme i učitele druhého stupně, až se nám vrátí druhý stupeň, aby jsme takovou tu situaci jako neopakovali. No. Takže, jak se říká, chybami se člověk učí. A když to jde takto rychle a efektivně, tak jsem jenom ráda. Moc děkuji za ten pohled, protože jsem si v něm uvědomil, že v tom tématu adaptace se skrývají adaptace učitelů na ty podmínky a na tu situaci, která existuje, nejenom adaptace dětí, ale i učitelů. Tak to je určitě fajn si uvědomit. Mám tady takový okruh témat, kterým bychom se mohli podívat někam dopředu, někam dál. A proto se tě zeptám, když se podíváš teď dopředu, jak by si ráda nahlížela a pracovala se vzdělávacím obsahem u žáků teď v té době, dejme tomu, do konce školního roku? Tak na tuhle otázku bych odpověděla nejdřív návratem do minulosti. Na konci předchozího školního roku jsme provedli revizi. Některá témata, která jsme věděli, že je potřeba přesunout do tohoto školního roku, tak jsme tak učinili. V září, říjnu, možná spíše v září jsme ještě předpokládali, že všechno poběží naprosto jako v normálu, že jsme se vrátili zpátky a že ten život bude jako před uzavřením škol na jaře. No, nicméně se tak nestalo, takže v průběhu těch různých uzávěr, kdy některé ročníky tu byly, tím pádem i vyučující, některé jako nebyly, tak se, pokud se vedly porady, ať prezenční nebo tou online formou, tak se hodně diskutovalo o tom, že ano, musíme se zase připravit na to, že to v pořádku v rámci té epidemické situace není a musíme počítat s tím, že to bude o online výuce a tady je velmi důležité, aby každý z nás jako učitel si udělal revizi
v těch výstupech na ten daný školní rok a na ten daný předmět a jednoznačně si rozvrhl na celý školní rok, co je pro něj podstatné a co, když nebude na to čas a nebude prostor, co může vypustit, protože ví, že to dítě je to určitá vědomost, kterou si kdykoliv může najít, nebo je to dovednost, ke které se dostane třeba v jiném předmětu nebo ve vyšším ročníku. Takže o tom se průběžně takto mluvilo. A teď je před námi poslední dva měsíce a jak jsem říkala, že je to velmi aktuální teď o tom znovu mluvit, tak teď se sejdeme s kolegy nad tím, že si řekneme a sejdou se spíš teďka v rámci těch metodických sdružení, aby si řekli, co je opravdu teď ty dva měsíce důležité, na co je důležité se zaměřit, na čem pracovat, ale i s ohledem pořád jako toho, že po dlouhé době máme ty děti zpátky a nemůžeme najednou prostě na plné obrátky tady jako jet a ty děti jako přetěžovat, ať se týká vědomostí nebo i těch dovedností. Takže tam prostě udělat i to, aby se nám tady ty dva měsíce i dobře žilo. Jak plánujete řešit a pracovat s hodnocením žáků? Jsme škola, která nepracovala nějak jako systematicky a komplexně před pandemickou situací, tak nepracovala se slovním hodnocením. Určitě nějakým způsobem jsme zpracovali se zpětnou vazbou. Někteří kolegové jako dost důsledně a systematicky, ale jsou to jednotlivci. A teď ta online výuka přinesla to, že nikdo z nás nechtěl demotivovat ty děti. Takže ano, dávat samé jedničky, anebo bude lepší poskytnout třeba slovní zpětnou vazbu. Takže jsme intenzivněji začali pracovat se zpětnou vazbou. Tak to byla jedna věc. A pak pro mě velmi zajímavé byla doba pololetí, kdy jsme začali projednávat hodnocení jednotlivých žáků a objevilo se nám, jako v celé škole, se nám víceméně z iniciativy těch učitelů, což je jako úžasný, ne z iniciativy jako vedení školy, ale na podnět těch učitelů se začalo diskutovat o tom, že tu máme žáky, u kterých by efektivní vůbec jako klasifikace známkou by právě nebyla vhodná. A teď jsme stáli před otázkou, jak tedy to slovní hodnocení uchopit, protože jsme se jím důsledně do této doby nezabývali. Tu a tam, když dítě bylo třeba dlouhodobě nemocné, tak jsme pracovali s tím slovním hodnocením. A teď tady byla, teď to zase vyznělo jako ta výzva. Tím, že to šlo od těch učitelů, tak to jako bylo o tom, že vlastně chtějí na tom pracovat, nechtějí tam dát tu známku, chtějí to popsat, aby to pro to dítě a rodinu bylo vypovídající. A myslím si, že výborné bylo, že jsme měli zrovna i třídní učitelku, která na jiné škole pracovala se slovním hodnocením, takže ta nás tak jakoby rychle tu skupinu těch vyučujících, který se to týkalo, tak nás tím provedla. A pak jsme si velmi vypomáhali v těch jednotlivých předmětech, jak to napsat, aby když uděláme sumář v rámci toho vysvědčení, aby to trošku jako mělo určitou kontinuitu, aby každý z nás to nepsal úplně jiným způsobem, jaksi jako jiným jazykem. Takže tam pro mě nastala jako výborná taková situace, taková bych řekla takový první krok k tomu, že se můžeme teď postupně začít právě zabývat tím slovním hodnocením. A vím, že to nebude nařízený ze zhora, ale že to vlastně chceme. Děkuji ti za ten popis a za ty myšlenky, které jste měli k tomu tématu
hodnocení žáků v té dnešní době. Máme před sebou předposlední otázku, já si ji dovolím nazvat jako náročnou. Ta otázka zní, co bylo náročné pro zvládnutí zajistit provoz školy a výuku v době covidu? Co bylo náročné? To jsou určitě jednotlivé situace. To je, já když to spíš takhle budu jakoby se ohlížet dané zpátky, tak třeba mě napadne myšlenka, jako bude tady dostatečně včas jako testovací sady, budeme dobře jako připraveni, jak to bude vypadat, když učitelé se po dlouhé době vrátí, jako zvládnou to. A takhle bych mohla asi jako vícekrát přemýšlet, co bylo velmi náročné. Nicméně, když jako mluvím s kolegy, mně se moc líbí, že to slovo jako výzva se bere v takovým tom pozitivním slova smyslu, že když teď už někdo řekne, fajn, je to jako pro mě výzva, tak pro nás to slovo, jako věřím, že má jiný význam, než třeba jako v jiné škole. My už v tom vnímáme, ano, že je v tom ta výzva i určitá jakoby obava, ale současně to tak trošku řekneme i jako s nadsázkou. Ale bereme to tak, že jasně, tak přinese to nějaká úskalí, ale současně nás to někam posune. Moc děkuji za ten oslý můstek na tu poslední otázku, která zní, co vám COVID dal a jak s tím naložíte? Co nám dal? Já začnu trošku úsměvně. Dal nám stravovací krabičky do školní jídelny, třeba, který si moc považujeme. Ale to si určitě slyšet nechtěl. přinesl nám online nástroje. Určitě nám přinesl jako spoustu obav a potu právě nad učením se pracovat s těmi online nástroji, ale oni tady teďka jsou a já vnímám, že velká část jako kolegů už to má natolik propracované, a že věřím tomu, že bez toho, aniž by to někdo z nás nařizoval, tak je bude dál používat při prezenční výuce, protože mu vyhovujou a stejně tak třeba i při práci i těm dětem. Takže to nám COVID dal. Řekla bych, že dál nám také i určité jakoby zastavení. Myslím si, že to, že jsme byli i odloučení, jak děti, tak ale my kolegové, a byly týdny v rámci například i toho těžkého lockdownu, kdy jsme se viděli opravdu spíše jako online, tak to zastavení vedlo k tomu, že určitě každý z nás jako přemýšlel nejenom o sobě, ale i o té své práci. A to zastavení vedlo jako i k tomu, že se teď děje to, že pokud jako někdo přijde, tak se rád zastaví, pokud nás dlouho třeba neviděl, protože my z vedení školy jsme tady pravidelně každý den, ale tak se přijde za námi podívat, přijde prohodit pár slov, je rád, jako že je s námi nebo se svým kolegou v kabinetu. Tak to je určitě to zastavení, já vnímám jako velmi důležitý moment v tom, že když se vrátím jako do minulosti, tak to bylo všechno velmi, velmi jako hektické. Tak teď bude toto, ano, teď se připravuje Den země, pak budou kroužky, pak zařiďme tohle, pak další jinou situaci. Takové prostě, neříkám, že to nebyl jako dobrý systém, ale byl takový už hodně synchronní a zaběhnutý. A já věřím, že to zastavení jako a ta online výuka nám přinesla, já v to věřím, teda takhle bych to spíš měla říct, věřím v to, že nám to pomůže se dívat na tu školu a na tu práci naší nějakým jiným způsobem,
A já chci věřit v to, že to přinese i více takového jakoby toho sociálna, takového toho, že i třeba se k těm zastavením a věnovat se více jakoby sami sobě, tomu třídnímu kolektivu, ten třídní učitel, tomu třídnímu kolektivu, že si budeme chtít zachovat. Chci v to věřit, ale co přinese čas a doba, to opravdu jako nevím. To byla paní ředitelka Gizela Kostelická a její pohled na téma návratu dětí do škol, které je v danou chvíli aktuální a ovlivňuje život dětí, pedagogů, rodičů i vedení škol. Děkujeme.